Nebezpečné maliny. Co se stalo? Pochopí, že jsme ho neposlechli a bude se zlobit. Ale když na to nepřijde, tak se zlobit nebude. Haló, zajíci, počkej! Podívej, potřebuje pomoc. Značka je jen pro mě. Zajíci, prosím, pomoz mi. Udělej mi laskavost. Dobře, počkej tady na mě, hned se vrátím.
Koukejte. Počkejte, vraťte se, vraťte se, vraťte se. Ještě kousek, ještě kousíček, to zvládnete. No skvěle, teď tam uvízli i oni. Medvěde? Víš, v bažině se stalo pár věcí. Můžeme? Já vím, ale medvěde, to jen, chtěli jsme nasbírat maliny, ale pak všichni uvízli. Počkejte, vrať se, vrať se! Zapomněli jsme na něco důležitého! Na maliny! Je to v klobouku. Chystají slunce z nebe. Míšo, otevři ty dveře. Je.
s ním si člověk nepohraje. A co má být tohle? Kam jsem to zmizela? No páni, vidíte mě? Nevidíte mě? Vidíte mě? Nevidíte? Vidíte mě? A teď zas ne. Ela, hop! Hop! Tada! A nikdo nevidí, že mě nevidí. Míšo, otevři! Dobře, že mě neviděl. Ale komu? Komu se mám ukázat? Tady je můj vděčný divák. Zajíčku, nech už tu mrkem. Pojď si radši zatancovat. Už vím. Půjdu se ukázat i někomu jinému. Poslušte si. Prosím, no tak neupejpejte se a vemte si. Pojďte, nebojte se. Jak je možné, že když jsem na ně hodná, tak si toho nikdo nevšimne? To je ale spoušť. V tomhle jsem ale nevině. Míšo, kdo to udělal? Kdo to zničil? Šup! Už tě mám. Dost. Teď si zahrajem na schovku. Hop! Fotografka. Já si jen hrála. Já jsem si hrála. Já jsem si hrála. Ach jo, běda, běda. Všechno je moje vina, ale tamto ne.
ne, tohle je fakt bezva přístroj. Páni, já tu vypadám vážně jak z fotosalonu. No jo, ale kam se mám pověsit? Bezva! Abych nezapomněla vyfotit Míšu. Míšo, úsměv prosím. Asi musím začít fotit spíš přírodu. Zajíčku! Úsměv, prosím. Zapomněl jsi vzít svoji fotku. Úsměv, prosím. Nazdar, hoši. Úsměv, prosím. Jsem si hrála. Super Máša. Dadadadam! Hej ty, panenko!
vem si mě za muže. Ne, nelíbíte se mi, vy jeden obejdo. Cože? Zachraňte mě někdo. Ach, ouvej, ne. Ha, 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 ha. Ne, ne, ne. Já jsem Super Máša. Ničeho se neboj. Já vás zachránila, zachránila oba. O, já jsem taková super hrdinka. A teď půjdu zachránit celý svět. Můj život. Hej, vy tam! Chcete být zachráněni? No, když nechcete zachránit, tak vás stejně zachráním! Dobře, tak si zůstaňte, jak jste. Hoši, nechtěli byste zachránit? Zajíčku, nepotřebuješ zachránit? Hej, nepotřebuje tu někdo zachránit? Au. Zachránila, zachránila, všechny jsem vás zachránila.
se obávat. Zachráním tě. I bez kostýmu. Zahradní slavnost. Maškarní ples na zahradě u medvěda. Mě taky, já taky chci na zahradní ples. Hurá, budeme mít karneval. To znamená, Milánku, že každý si musí opatřit kostým. Dělat, nemám pořádný kostým. Kostým, musím sehnat kostým. Ne. Ne. Ale za co se převléknu? Tady pomůže jenom zázrak. Kouzla, zkusím si ho vykouzlit. A je ze mě pohádková víla. Popelka. No ano. A za co půjdou ostatní? Problém? Ještě jsem tu já. Je to skvělé mít kouzelnou hůlku. S tím hlavu. Hned tady všechno uklidím. Vidíš, co by to bylo za karneval beze mě? Neboj, do půlnoci je ještě daleko. No a teď převlékneme tebe.
Pane, můžeš se na chvíli zastavit? Slavnost se nepovedla. Ale podívejte se, jakou úrodu jsme tu sklidili. Pardon. Ne, neměla bych věřit na zázraky. K vašim službám. Ráno po narozeninách. Tak, tohle mi dali, tohle nezapomněli. Tohle přinesli. Všechno podle seznamu. A tohle je co? To v seznamu nebylo. Vzpomněl jsi na mě. Nezapomněl. Podívejte, podívejte se. Je to hotový div. Je neuvěřitelně šikovná. Podívejte, umí třeba tohle. A umí i jiné věci. Přeji dobrý den, jsem Mašuko. Ráda vás poznávám. A umí dokonce i tohle. Teď tancujem. Je nejvyšší čas ukázat, co umí Míšovi. Míšo, jen se podívej, není velkolepá? Jak to, že je ta podlaha tak mokrá? Co je to tady za nesmysly? Zajímavých věcí. Ne, takhle si nehrajem. Vrátíme se, až si to uklidíš. Taky bys si měl pořídit robota, jako mám já. Ten ti pomůže a nebudeš se nudit. Thank you.
Moc hezky jsi tu uklidil. Mašuko, pojď sem. Jsem Mašuko. Moc ráda vás poznávám. Dobrý den, velmi mě těší. Robot, velmi mě těší. Velmi mě těší, robot. Takže vy se už znáte? Tak tedy tancujem! Já ti pořád říkala, pořiď si robota a už se nikdy nebudeš nudit. Do jara nebudit. Do jara nebudit. Míšo, ty už spíš? Pojdem si hrát. Pojď si hrát. Ty spíš nebo co? Abych si dala nějakou baštu.
Dostanu něco k jídlu a konečně se najím. Kaši, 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 kaši. Bude jízda. Potřebujete auto. Nové, rychlé a pohodlné. Tak dobře, běžte spát. A já pro vás do rána něco vymyslím. No tak dobře, hlavní je postupovat podle návodu. Doufám, že umíte číst. Tak chlapci.
kluci, jdeme na to. Ale nejdřív... Čtěte pozorně. Pozorně každé slovo. Tak ne. Vy snad neumíte číst? Nevíte, co je tu napsáno? A jak to chcete dělat? Vaši první zákazníci. Takže musíte se pěkně usmívat a zbytek dělejte podle návodu. Je to možné? Oni neumějí číst? Duši, oni neumějí číst. Asi chodili za školu a propadli. Jdeme se učit. A. M. R. U. Hit sezóny. Je to tak, je smutný.
čekal s touhle starou kytarou? Jo, je to nanicovatý nástroj. I on sám vypadá tak nějak nanicovatě. Ne, tímhle způsobem se moc daleko nedostane. Ale tohle je dobrý. Hned se o všechno postará. Tak, jdeme na to. Slov. Míšo! Takhle se to dělá! Už víš, co máš dělat?
nikde novým kouskům nenaučíš. Bohužel. Stopy neznámých zvířat. Aha, zajíc. Míšo, a kdo to chodil tady? Co, krokodýl? Koukneme se na vlka. Tu kouli si nezapomeň. Tak. No jo. Zase vlk. A tohle je zajíc? A tady taky vlk. Kde pak je? Co je tohle? Zajíc? Vážně? Pak tohle je vlk. A tohle je vlk? No a tohle je vlk. A tamto je vlk? A tohle vlk? Vlk, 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 vlk. Žirafu jak koš i král.
stopy se houštím táhnou. Kdo si dává v lese sraz? Má tu cestu vyšlapánou, i korok, i kozobraz. Ne, počkejte, to mě doopravdy mate. Musím zkoumat trochu díl. A tohle jsou přeci krokovcovy stopy. Nebo to byl jezedýl? Nechodil tu. Ano, chodil. Říkej pravdu, nešiř klam. Po pláni se sněhem brodí Beloušek a Papoukán. Podle stop já každé zvíře v našem lese dávno znám. Žrouka, pirafu i brávu, ba i krapce rozeznám. Míša, podívej se! Vidíš, je to zajíc. Ty prostě, Míšo, nic nepoznáš. Ani ň. České znění připravili. Ale. Kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. 1, 2, 3, 4, 5. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty, zkus to.